Už to vidím, nebude. Tak už jsme u cíle, už nám to řekla navigace. I jo. Tak vlastně zajedeme z druhé strany. Na co vlastně jsme dali? Na tu A5-ku, tady mají hodně Audi, na všechny tmavý, ty jo. Už jsem dostal klíč a mám tady servisku a jdem se na to podívat. Podřený kolo. To bylo nic fotek, ale jsem říkal. To je první, co si všimnete, to jsou ty kola, jo? Pak jdete dál. Je to takový dojetý ty kola. Něco teklo tady vzadu, tady je to omaštěný. A podívej, tamhle, no hodně ne, ale tamhle, vidíš ten šroub tamhle vzadu? Bych potřeboval vidět, kde se tady dostala ta, kde se tam dostal ten volej dozadu. On to může být i starý volej, cokoliv, nemusí to být ani nic důležitého, protože tady je hodně přilitý to víčko. Vidíte to víčko, jak tam někdo nalejval, tak je to tam zblitý celý, jo. A tady ale všechno suchý, ale. Tady je všechno suchý, mají oni tady heaven nebo ne? Mají, že jo? Že by se to nechali dát na hever, kdybychom se nebyli jistý, jo? Ale takhle ten motor vypadá dobře, nastav to mi ho. Máš klíč? Jo, jo, to jsem tady někde měl. Je to diesel, tak zažil trošku. I na tom bývají i třeba starý ty voleje, jo. A vždycky, jak vidím ty přelitý víčka, tak vždycky myslí jako špatně. Vždycky nějaký mandrák tam leje voleje, jak mu to přijde a on to pak udělá nějakou neplechu potom. Ještě jednou chcípni to a nastartuj, ještě jednou to měj. Málo točí baterka, to je všechno. Chceš tam nějakou netěsnost, slyšel jsem už jí na startu, ve výfukovém potrubí. Nechám se ještě tak na ten hever a podívali bychom se, jestli tam náhodou není špatný takový ten pletenec na výfuku. Slyšel jsem tam prostě nějakou netěsnost. Co je za mě nic moc zase, že to má gumy Maxim. To znamená, že v techničáku bude napsaný cizinec, si myslím, jo. Není to úplně dobře. Já jsem tohle kolo odřený viděl už těch fotek. Všiml jste si ho tam? No, právě, že ne, ale já jsem to ale psal a oni mi říkali, že má být kolo odřený. Ale oni jsou to, hele, měli by to být tohle rotory. A měli by být. Já taky nepoznám, jestli to originál nebo ne, oni kolikrát dělají fejky, že to je právě úplně stejně. Se zmakuje, jestli tam bylo nějaký Audi symboly na tom. Ale jsou to de facto taky jako nejhezčí kola, co oni na to dělali prostě, no. Ty gumy můžou být hlučnější, budou 100%, až to půjdeme projíždět, tak budou hlučnější. Vytoč mi kolo. Hele, a jsou trošku sytý i na hranách, jo. Jsou už takový víceméně dojetý ty kola. To znamená, nikomu to nevadí s tím jet, policajti nebudou jebat, protože oni berou až od druhý řady ten vzorek. Ale jsou světý trošku prostě. Teď tam to, no. Přesně nákladá, a zadek je dobrý. Napředek je hodně víc jetej. Tak. A počkej mi tu měřičku, asi projedu lak. Takže tady ukazuju zákazníkovi, že to je jenom zlehce prostě přelakovaný někde. Jsou tady údaje 200, to znáte z mých videí, že je vždycky v pohodě. Tak. Opticky je zatím... Cože? Jo, takhle, jasně. Hele, a koberečky tam jsou nebo ne? Koukali jste dozadu, jsou vyndaný z toho. Oni někdy vyndavají, když jsou trošku prosláplý, protože jim to kazí. Jakoby ten vzhled na tom, no. Jsou tady, no. Tak jsou to netepovaný, víš? Sedí mi to celý, co je pod tím. A vem si tu měřičku. Tak. Hák je tady. Je tady tažný, hele, je tady. Je tady. Otahovací hák, šroubovák a tady je tažný, jo, odnímací, takže to se bude dávat ze spoda. Tak to je docela v pohodě. Tady možná není tady subwoofer pod tím, není. To je baterka, ale pod tím. A tady je tažný, tady je klíček od toho tažného, jo? To je dobrý tohle. Tady je takový kryt, ten zadní. Nemá to elektriku zádu, což je pro vás výhoda. Tyhle věci jako strašně rádi odcházejí. A trošku jsou okouřený výfuky. Kolik ono to má výkon? Až to píchnem diagnostikou, tak jsem si pověděl, jestli to nemá plný filtr nebo něco. No benzín je v Německu paradoxně víc poptávaný. Koukáme na to, že to je vlastně úplně stejný auto, podívejte se na to. Stejná Audina, má i stejný kola, tady má akorát jiný pneumatiky. A to je zvláštní, ne, že tady mají dvě černý Audiny, ty jsou vlastně víceméně úplně stejný, akorát tohle je dražší, po 5 000 euro je to benzín. On by mi to všem na to ten benzín, kolik on má na to? 104 tisíc, nebo 50 míň. Tak co to píše?
Hele, zajímavá věc, kterou jsme teď nestačili natočit, jo. Přijde sem prodavačka a řekne nám, musíte rychle dělat, protože v 10.30 jdu do lékaře. Kolik je hodin? Víte, jak mi to stresuje tyhle věci? 10.30 jde k lékaři. Kolik je hodin? 10.50. Tak. A řekla 10.30, že měla 10.30 termínu lékaře. Že přijdem na auto, auto je bez záruky, auto chtějí prodat jenom na firmu. A řeknou, tak rychle, rychle, rozhodněte si, jestli to berete. Auto za 500 000, tyhle, co to je za jednání, tyhle. To je přesně úplně stará, říkám, a to je zajímavé, že to říkají všichni handlíři, když přijdu koupit auto, abych rychle dělal, že mají termín. Proč mi to říkáte, ty vole? A už jsem na ní úplně vytočený, na tu bábu. Už jsem úplně vytočený, ty vole. Prdele. To není možný, ty vole. To je tak český způsob tohle, to není možný, ty vole. Proto nekupuju auta v Čechách, tyhle věci nejsem vůbec zvědavý. Ale dobrý, já jsem pohodě, já tady nemám žádnou kontrolku, všechno je dobrý, filtr je taky dobrý prostě, jo? Tak jdeme na projížku, jdeme tam za ní dát ty doklady. Hele, tak komedie pokračuje, jo? Hele, komedie pokračuje. Za projížku si účtuju 50 euro. V životě jsem to nikdy nikdy neplatil. A chce 50 euro za projížku, když to auto nekoupíme. Musí k lékaři zároveň, tyhle věci má současně. A o 2019 to měl Ibrahim Ahmed. Přesně jak jsem to řekl, já to prostě poznám tyhle věci. Takže o 2019 už to nejezdilo na Audino, ale já se na straně nebudu platit 50 euro. Co v životě nikdy nikomu neplatil. Takže měl to cizinec, jo? To je další věc, kterou k tomu chci říct prostě, no. Tak nevím, možná to můžeme nechat, můžeme se spojit na tu druhou prostě. Já jsem úplně jako vytočený jako. Já nebudu platit 50 euro, ani omylem ty ženský. Když prý to nevemem, že nemají čas každý mezi na polišku, jakouhle kravinu mi řekne. Jako na autě není nic zásadně špatně, nevidím tam nic špatně. Ale jako rozčilo mi to její jednání prostě. A jako otřepaná hláška, jako od lékaře, to čekám vždycky jakoby v uvozovkách se to říkalo dřív na českých bazarech, jo. Ale ne, ne, v Německu, ty vole. To je úplně ujetá, protože je u hranic kousek. Ona mě jako od rána volala, kdy přijedeme, ona může mít nějaký termín. Ale těma 50 euro mi dostala, ale já bych se jako na to nebál, já bych to jel projet a řeknem, tak tady něco bouchá nebo něco a nevím to prostě. Ona ještě s náma jde na tu projížku, ona nás ani nepustí, říkala. To je jedno, ať jdem ve čtyřech, ať se tam sedne bába do toho, to je jedno. Ale jsou fakt celoroční, oni na to měl celý rok ty gumy, no. Ty zadní jsou hezký. Je vidět, jak je nemění a jak je rychle si jel na tom předku, no. Ono jako když je výkon, tak oni ubývají rychleji ty gumy vždycky vepředu. Ale a jsou přesně z 2019. Co to ten Ibrahim Ahmed koupil, nebo jak se jmenuje, Ahmed Ibrahim něco prostě, jo. Ale tak to vyměnil, dal vlastně jakoby v uvozovkách levnější gumy. Se na servisu byl na ATU a jezdil s ním. Od 2019. Tu servisku jsme odnesli, co? My se spolu domluvají anglicky, ona fakt chce 50 euro za projížku, s čímž já jako vůbec nejsem nakloněný, ale vůbec. Mám to pokusit natočit. Není to novinka. Je to židiáme. K tomu nemají papíry komu, budou si dát poštou, taky řekl. Předtím jsem taky nevěděl. Takže já jsem si domluvený, že teda my se jdeme ještě pojít na jednu semoře, Jířek, a že se prostě rozhodneme mezi těma dvouma, že prostě nejsme rozhodli. No. Já bych to udělal, no. Pak to můžeme projít však. Otázka je, že se stačíme časově, ale to je druhá věc. No. To je jedno, ale nebudeme kvůli autu, aby jsme ho vzali, se jakoby unáhlovat do něčeho, co nechceme dělat. No to člověk pozná, jestli to má udělat nebo ne. A já prostě tady jsem furt na vážkách s tím zase. Mě lidi vyčítají, proč já říkám Maxim gumy a co mám proti Falkenům. Mám to, že jsem řekl, bude to cizinec, je to cizinec. Jsou tam ty klíče, dej, zamkni to a dej ty klíče. Říkal jsem, budou tam nejlevnější brzdy, jsou tam nejlevnější brzdy. Prostě jak je tam cizinec, je tam vždycky levnější servis. To znamená, to auto do 100 000 jezdilo do Audiny a to třeba koupil ve 120, tak od té doby je to takový jako trošičku neidentifikovatelný auto. Není to tolik, jo? Mm-hmm. Měl to jenom v uvozovkách 3 roky. Ale musím vám to říct, já to všem říkám. Je to asi i jediná věc, kterou řeším já na autech a neřeší to ostatní, jo? Ale mě tohle připadá důležitý. Nicméně to auto není úplně špatný, jo? Mm-hmm. Ale prostě jde o to, jestli jak je, nakolik je to výhodná ta cena. Ale mm-hmm. Přijde mi, že já na ní teď dát 50 euro. No to jo. To určitě jo. A nelíbí se mi to tady v tom prostě podporovat vůbec.
Nic, tak jdeme na tu druhou, já zavolám na tu druhou, jdem na ní, já mám stejně na cestě, nebo jako připravenou, teď se jdeme podívat na jednoho bavráka a pak jdeme. Takže hele, odjíždíme od auta a já jsem hrozně vytočený, já se tady směju, protože se tady směju úplně jinému forku tady, Davud něco řekl takovou kravinu, ale a co jsem chtěl říct, jo, ale já si dopovím na to druhý, já to nechci podporovat, samozřejmě pro nás je to trošku komplikovaný, protože nevím, jestli se sem ještě dneska stačíme vrátit, ale v každém případě nebo podporovat podvody, jakože 50 euro za projížďku auta, to mi přijde úplně totálně jako nefér, jako unfair, to nemíním. A navíc mi hrozně vadí ta výmluva tý ženský, kdy ona přijde a řekne nám, hele, tak už se rozhodněte, jestli to vemete. A jestli to vemete, protože já mám termín u lékaře v půl, tak ona neřekla v půl 11, ale asi v půl 12, já nevím. Prostě má termín, jakoby musíme jít do půl hodiny koupit auto. Jo. A tohle já vůbec nemám rád, když mě tlačej jakkoliv do auta, abych koupil. Ještě tam chodil ten šéf, furt tam přeparkovával auta, aby jsme to auto měli mezi druhým jakoby naštosovaný dovnitř. Jo. To není, že mám paranoju. To jenom tak říkám, jenom taková věc na doplnění toho všeho. Jo. Že prostě celý ten prodej toho auta se mi nelíbil. A viděli jste, že jsem přišel k autu, podíval jsem se na kola. A je to věc, kterou já tady učím půlku národu, co mi sleduje. Že jsem vám řekl, ale jsou tam Maxim kola, vidíte, že tam bude cizinec, teď poslední a byl tam, jo. No to nejde, zase, hele, nebude, mě nevadí cizinci, já mám rád hlavně Turky, ale tam byl nějaký jiný cizinec, víš, jako, a on mohl málo dávat do toho auta peněz, jo, abych to tady vysvětlil, bych nebyl rasista, aby mi tady zabil, viděli jste jeho ruce v minulém videu, jo. Hele, takže jedeme jinam, hele, jedeme zákazník za náma úplně není nadšený, jenomže já nikdy se nenechávám jakoby vpasírovat a vůbec dostat do celého toho nákupu, aby jsme koupili, protože někdo někam pospíchá, někdo něco chce udělat a do tohle já nikdy nejdu. Prostě radši si to rozmyslím jakoby s volnou hlavou a radši si uděláme tady vejlet a náš zákazník se vrátí vlakem domů radši a radši vybereme potom auto, který za to stojí, jestli mi rozumíte. Jo? Takže hele, jedeme dál. Už nám to hezky začalo, trošku mi to nastartovalo, já jsem trošku usínal po ránu a už jsem rád. A hele, a prosím vás, ty hejteři, co jsme měli v minulém dílu s tou Audinou S3-kou, že tam mluvím 5. přes 9. to víme, to už jsme se o tom kolikrát bavili, jo. Ale myslím něco úplně jiného, že říkáte, že ty záběry by mohly být lepší, že se mi třásla kamera a takový věci, jo. Hele, my máme, jak se říká německy, frštekené kamera, my máme skovanou kameru, my máme tajnou kameru, já tam nemůžu chodit a mávat jen tam před obličem, abych měl ideální záběry, chápete to? Takže já tu kameru kolikrát držím tak nějak v ruce a potřebuji natočit opravdu ty autentický a v tu chvíli záběry, který prostě se na to jakoby hodí, jo? Který prostě z té situace vyplynou a ne, že tam budu říkat, hele, tak ještě jednou znova a budeme si to všechno říkat znova, jo. A teď vás budu jako natáčet, že jsem od někud přičel. Já to vždycky jedu rovnou, teď to víte, jo. Takže buďte rádi, že tam ty záběry jsou, nebo já vystřihnu a nebudu mít na co koukat. Už se blížíme na druhý auto. Jsme už Straubingu, tady u toho Fiatu jsme koupili takovou tu hezkou Alfičku, jak si pamatujete, takovou tu 1.4 červenou, tu Giulia. Giulia to byla. A fakt jako hezký auto, no. A sem jedeme, jo. Počkej, sem jedeme, jo, to je Fiat. Počkej, na jaký jdem auto vlastně? Počkej, na co jedem? Straubing tam dával. Tak já nevím, co jsi tam dal za auto, to víš ty? Bavorák, tam někdo říkal, že někam odchází, ty vole. Bavorák 520 za 25 000 euro by to mělo být. A tady je nebo 530, a to není Bavorák, ty vole. Tady je mix, jako tady je všechno. Tady máš všechno. Tak to bude tady, tak jdeme. To je tady nech, co mám za auto tady vůbec. Čau, už jsem furt rozhodnej z té báby, ty vole. Jak mi říkala o tom doktorovi, ty vole. Až si popletla časy, nebo já to blbě přeložil, ty vole. Jsem měl blbý adresu, no. Musíme popojet. Nevím, já jsem dal 16, ale je to 18, Greaseback. Tam bylo hodně handlířů, to bude tam. Greaseback, ale to je, to je tady. To je tady. Ale je to Greaseback, tak jít tady doleva. A tady jsem znal ve Fiatu někoho. Nebo znal. Koupili jsme tady auto před třeba měsícema. A to byl super, ale to měl jenom Fiat. To bude ono asi. Bavorák to je, no. Jo, tady to bude, ale. Tak pojďme odsaď, dobrý, super. Čemu to číslo tady nebylo nějak zapsaný, no. Tam se kupovali taky, hele, červenou, ale to tam mají nějakou na značkách. Ale byl takový tmavý, teďkom přišel prodavač, já mu říkám, hele, jsi Turek? A on říká, ne, nejsem, jsem Arab. Já říkám, to je škoda, my tady máme tlumočínka do turečtiny. On se mu fakt hrozně smál, ty vole. Hele, a vývo té Giulie, on říkal, byla šedá nebo červená? Možná si dělají jenom tyhle dvě barvy, já nevím, víš, možná je to takový trik. Teď říkal, že to je to auto někde, kluci, kde je tej Bavorák? Já nevidím, možná je na hole. A hele, ale a víte, co jde? Já jsem furt rozhozený z té báby, jak chtěla 50 euro. Ale počkej, to kdyby se nechali dát na Hever, to by bylo tak za dalších 50 euro.
když to nevezmeme. Ale a teď jsem volal na tu druhou A5 a tam to vzal ze mne Subotič, tak mu říkám, dobro došli, to hrozně zarazilo. A pak mu říkám, hele, my tam jdeme na A5, my se teďkom byli a taková kráva pro nás chtěla 50 euro za projížku. A on říká, tak si vem 100 ke mně. A smál se říkal, ne, doražte, v pohodě, vole, tak uvidíme. Takže jsme dostali klíčky, mělo by to být nezávislý topení, jak vás vždycky učím. Nezávislý topení naběhne, když to auto má aspoň čtvrtku nádrže a když má dobrou baterku, jo? Jinak to neběhá. Samozřejmě tady zase máme nějaký problém, že to taky neběží. Rozsvítí se mi palubka, jakože by mělo naběhnout. Uvidíme, kolik je tam nafty v tom prostě, no. Ale neběží to nezávislý topení. Tak to zjistíme, až nastartujeme, kolik tam máme v nádrži schválně. Ale problém je, že tam opravdu není nafta. Jinak je to zase jen druhý auto, luxusní, ne tady po té A5, který nemá kožený sedačky, což vždycky já všem říkám, abyste to uvědomili při nákupu, ale čím dál častěji slyším odpověď, že to auto prostě nemá kožený sedačky a že oni to vědí a nechtěli to ani v tom autě. Jo, ale vždycky na to upozorním, aby to nějak někdo nepřehlíd, protože když si na začátku se mi stávalo, že to ty lidi ani nevěděli, prostě víceméně, jo? Cože? Je to v hadru, no, vidíte, to je přesně ten typ, jo? To je ten typ, přišel jste to, je to v hadru. Ale pojďme tady posvítit, tady je místa. Jinak ale musím říct rovnou na začátek. Nemám rád tyhle 2-litrový motory a zákazníkovi jsem to taky řekl, ale někdy prostě není buď podle finančních rozpočtů a tak na výběr jiného auta, jo? Já prostě si myslím, že Bavorák by měl mít 3 litr. Nicméně mám tady ten hloupý názor i na Audiny, že by to měla mít i Audina, ale rozumím, že to každý nepotřebuje. Podívejte se na to, ten motor je hezky strčený za těma předníma kolama, prostě jak to těžiště oni se s tím vždycky hráli v tom Bavoráku. No. Ale motor vypadá suchý, ten mi vypadá v pohodě. A jak ti vypadá karoserie? Ale pojďme to nastartovat, já si vemu zvuk, tam mi ruší ta myčka, to tady bude hrozně učet. A nevím, proč nám jde nezávislý, než nastartuješ. Já se ještě podívám, takhle vypadá hezky, já se ještě podívám, jestli tam je nafta. Zkus teda do té první polohy. Už to nechytlo. Ale nafty je tam dost, jo. To je za půlku, to je hodně. Cože? Tam je dost nafty. Je tam hodně nafty, ale. Ještě může vybitá baterka, ale nevím, proč to nereagovalo. A jestli poslechnu motor ještě. To podle mě už startovali. Není to ale startované. Je to dobrý. My tady zkoušíme ještě nezávislý topení. Vypadá, že běží. Lass du noch bitte, ich will das bisschen hören noch. Ale já ho neslyším. Ne, já ho neslyším. Víš, to jsou právě výmluvy, jen řekl, to běží, a na chvilku to dělá bzz, teď to nedělá. Odevři mi motor, to musí je slyšet. A on to neví ve finále, tam se musí zmáčknout to aktivirnu. Teď běží, ale. Jo, teď běží. Teď běží. A ono běží tak, že dokud je teplo od motoru, tak jenom běží pumpa. A jak se jako by schladí ten systém, tak naběhne to topení. Tady by měl být někde výfuk ze spoda na tom. Pojď se podívat, hele. Tady by měl být výfuk ze spoda. Ale kde ty? Vývá pop auta, aby to nečudilo do kabiny. Ale běží, slyším ho. Hele, jak to má pěkný nerezový, já se teď bude vidět, že má pěkný nerezový výfuk. Bavoráky vždycky mývaly kvalitní ty výfuky kdysi. Ale běží tam něco, ale neslyším, hele. Pojď sem, pojď mi prosvítit ty kabely tady, jsi se v tom nikdo nevrtal. Ale cítíš, měli by někdy výfuk cítit od toho. Ale slyším to. A už to i cítím. Běží, ale neběžilo na dálku, tyvo. Možná jsme málo počkali, víš? Ty kabely to tam má být takhle? Davude, ale lakovaný to není, jo, to auto. Zkoušeli jsme vybasto, to nám běží hezky topí, tak jak jsme ho přesně potřebovali. Takže nám neběželo na dálku ze začátku, možná jsme málo počkali, ale běží nám, když ho zapneme přes menu, s tím není problém. Tam máme jakoby ještě v německém menu zaplý. Máme tady zaplou diagnostiku, zkoušíme ještě, jestli prostě tam načteme nějaký závady už tam vidíme, tak je potřebuju přeposlat zákazníkovi a pak tam s tím dál to podiskutuju. Co se týče vizuální stránky, je za nás auto super. S tím není problém, je hezký.
Má sice plátěný sedačky, až to bych nedělal takovou vědu. No. 6 000 je do výměny zadních kotoučů, i přes menu se to našli, opticky jsme si to ověřili, že to je pravda. A 30 000 do výměny předních kotoučů, to přesně tak sedí. No. Pneumatiky jsou nový, je tady trošku odezlý kotouče a tak, protože jsme tady v oblasti, kde trošku víc solej, tady prostě u Mnichova, to je taková klasika, co tady říkám ve všech videích. Tak mě potěšilo, teď jsem ještě potkal toho prodavače, co nám prodával tu červenou Julietu, nebo Julie, momentík. Davude, dej tam tuhle adresu, jo, a jedeme už. Já to si jenom dotočím. A on se mě pamatoval. A říkal, hele, tak co auto, dobrý. A já říkám, jo, auto bylo super. A on říkal, byla tam horší baterka, co baterka. A já říkám, ale ta baterka už se nezmátořila. A on říkal, no, já jsem to říkal, blablabla, ale hele, super prostě, jo. A vlastně od jeho kolegy jsme teďkon tak koupili toho bovoráka. Co mě na tom autě přesvědčilo, volal jsem teďkon zákazníka. A nepřesvědčil mi trošku ten vzhled, protože nebylo umytý a teď trošku poškrábaný nárazník, tak jsem na to ještě mu vyhádal 220 euro, což teď je skoro nemožný od někoho dostat nějakou slevu, jo. Auto nikdy lakovaný není, mimo tohle je v pohodě, ale zákazník je v pohodě, on říká, je to jenom kosmetika. Ale strašně mě přesvědčila projížka na tom autě. Ale hodně dělají vždycky nový gumy. Jsou tady sice barumky, což i zákazník bude mě poučený, říká, na takovýhle auta se barumky nedávají. Ale já mám pocit, že to dával ten servis, co to prodává. Prostě dal 4 nový gumy. A vždycky, když jdete s autem na nových gumách, jako bavorák, který je prostě citlivý na nějaký prostě potom otřesy a nepřesný gumy a tak, vždycky to dává do řízení hodně. Tak tady prostě na nových gumách je vždycky krásný svezení. A opravdu tam nic necvaká, nebouchá a já jsem hrozně jako nadšenej z toho technického stavu toho auta, takže určitě do toho auta jdeme, F10 je super auto, jo. K 2 litru mám výhrady, to jsem říkal, přesto to s tím nejde špatně a ta čtyřkolka funguje parádně na tom, takže mám radost, jo. Tak jdeme teď sebe na druhou AA5, kde teda nebudou chtít snad už 50 euro za projížku. Tak jsme na A500 číslo 2, pokus. Autopark Subotič, se pojďme, jak to je vypadáno. Kde je tady? Cože? Ale ošklivý kola, to je dobře. Kola nic bylo, to je právě dobře, to je dobře vždycky. Akorát ta značka je špatná, Riken. Ale z těchto kol nebejvají rozbitý nápravy prostě. Nebejvá to tak vymlácený to auto. Já mám nejradši úplně na plecháčích. Jo. A on tam psal dvě sady. Sedačky to má teda hodně hezčí. Interiér už teď na první pohled vypadá lepší, no. Ale hele, já vždycky říkám, že nejradši kupuju auta na vošklivých kolech, jo, je to v mých videích, vždycky to říkám, že nejsou tak zničený prostě, no. Ale problém je, že všechny vždycky A5-ky už mývají cizinecký majitele, takže tady podle těch kol je to úplně to samý, jo. Tam se vypadá vevnitř. Já jsem řekl, ať nám vyjde tím Oplem, že potřebujeme, aby jsme na tolik viděli. Ale to vypadá úplně jinak ten interiér, vidíte, kluci, ten interiér? To je jako to auto je o třídu vejš, ty vole, prostě jak jsou hezčí sedačky. To dělá strašně moc, ty vole, ale strašně moc. Ale podívej se i celá ta, ne že to má vyčištěný, ale pojď se podívat. Pojďte se kluci podívat, že to je takový strašně čistý už jako na pohled to auto. Jo. Je takový čistěnký prostě. Tam to bylo takový No, ale drobnosti, já vím, že to kraviny, ale tady ty koberečky, tamhle teda je všechno takový jako čistý, v takových záhybech. Jako vevnitř je to auto úplně v jiném stavu prostě, no. A jdu se pojít na motor, já mu říkám, nestartoval jsem to, říkal, ne, určitě ne. A dovedete mi s tím vědět, zatím to není lakovaný, veď? Zatím to není lakovaný, veď? Ne, zatím ne, dělá jenom jednu stranu. Ty, to je úplně jiný stav, ale úplně. A to je přesně ono, ty. Pamatujete si, jak vypadalo tamto, vevnitř? Bylo to špinavější. Ne, špinavější, všechno bylo takový zašlý. Tady ty hadice, všechno se nic neblízkalo. A to bylo starší, Ale hele, ten samý kryt tamhle, hele, ta samá vlhkost je tam na tom krytu, úplně to samý, úplně to samý. Nová, hele, nový kliňák je tady, si takhle zaberu, nový kliňák je tady danej. A tamhle, já nevím, jestli to je vlhkost, já nevím, z čeho to je, a je to úplně stejný tam na tom. Já jsem tam ten kryt motoru, protože vždycky oni to myjou a zapomenou to pod tím krytem, kolikrát umej. Čekej. To je úplně jiný stav toho auta. Kolik má mělo na je to tamto? 150. A tohle? 80. To no, no, to ale vidět. To ale vidět, ale. To je fakt vidět, ale. Jo, jo, pojď mi to nastartovat, aspoň mi poslyším. On teda poskočí, tady máš klíčky. On poskočí ten kryt, ale to nevadí. To je úplně jiný stav, ty vole. Hele, a přesně tamhle taky to černý, tamhle ta černá měrka, nebo co to ten senzor, je tak takový vojniný. Ale to je úplně stejný stav. Já nikdy v jeden den rád vidím dvě auta, protože si to můžu porovnat a mám to jako v paměti prostě. To je tak zhruba stejně ten motor. Jako samozřejmě má míň, jako jde trošičku líp, ale nevidím to zatím nějaký citelný rozdíl. Hele, vyjeď mi s tím ven, nebude. Hele,
No, ale nemá ksenony. A tam to taky nemělo ksenony, nebo mělo tamto? Já si se tam to ksenony mělo. Protože tam bylo i napsaný. Ne, tam mělo ksenony, tohle nemá. To mají vždycky, jsou malý kilometry, nemývá tolik výbavy, protože to prostě v uvozovkách si mezi tyhle babičky, no. Ale co to je za gumy? Otoč mi ještě volantem, prosím tě. Co to je za gumy, ty vole, za vzorek? To jsou jak nějaký semisliky, to vypadá. Riken značka. Že tak se strany vypadaly. Co ale perfektní, mají hezký vzorek. Brzdy jsou na výměnu, přední určitě, destičky jsou, kotouče by to ještě vydržely, ale já doporučuji mít oboje, zadní jsou jenom vorezlí, sorry. Kde to vidět? Hele, já to koukám denně, hele. Kde máme tu baterku, mám já, ne? Tady vidět zbytek té destičky a ten už je skoro dojetý na ten kotouč. To je úplně dojetý, to je fakt na výměnu. Hele, tenhle ta hranka by ještě mohla zůstat, ale já bych doporučil dát normálně trošku značkový kotouče, asi originály ne, to není těžký auto, ale prostě trošku značkový kotouče a vyměnit to prostě, no. Ale a to samý je tady. Někdy tam takhle blbě vidět ze strany, ale to taky víceméně, ty brzdy budou na výměnu. Ale já mám stejně ránový brzdy, oni prostě brzdějí líp, tyjo. Všeobecně. Ale ten zadek se podle mě spraví, ale předek se bude muset vyměnit. Tak, ale jdeme dál, lakovaný to není? Proč jim o to tady má hrozně dlouho to auto, já nevím proč, možná protože to nemá ty ksenony. No a protože je to na těchto kolech. Hele, má to koberečky i gumový a co to je za kola? Hele, ty jsou dojetý, jsou na tom zimní dojetý. A tam to vlastně jsou letní, hele, co, můžete to někdo zvednout, nemám jenom jednu ruku. A jsou to černý alu kola. Víte jak to je, černý vždycky nemám rád. Ale jsou aspoň matný, no. Ale nemám rád vždycky černý, z roku 2014. A auto je? To není 2014, ne? To jsou nějaký starý, to někdo takhle druhý. Jo, tak je to z toho asi. Tyhle gumy jsou 2,20. Ale zavřem to takhle. 2,20, no jsou nový, to je vidět, no. Ale to nezavřem, budem tam se dát, jak to bylo. Ale jakoby na první pohled, ale cítíte, jak tady úplně jinak smrdí vejfuk? Tam byl takový už prostě jako starý diesel. Tady to úplně tak hezky jako voní, já nevím, se dá říct, že to voní. A cítíte to? Když to nesmrdí, jako kost, musíte mít na to nos. Nesmrdí to, jo. Je to fakt ale v detailech, je daleko hezčí to auto. Ale strašně dlouho mu stojí, on mi nastříkal, ty vole, nebude, ty jsi mi nastříkal přímo do voka, nemrzku ty vole, přímo. Hele, tady ví, jak to stojí, stálo chvilku, jo. A tak stálo, ono to má focený někdy na podzim, tam padá listí ze stromu. Ale, ty vole, to vypadá úplně jinak s těma sedačkama. Hele, já se můžu pomoct, to vypadá opravdu jinak. Ale celkově vypadá sportovně, tady mi ani nevadí, že to nemá kůži. Mně se fakt prostě to auto ničím, tam to jako nelíbilo, byl takový jako ani špatný, ani dobrý, ale neměl jsem z něj pocit, tohle je hezčí. A nějak to samý, není to taky čtyřkolka, není to quattro, je to normální přední náhon. On to měl nějaký ten S-Line paket, tak řekl, to nevím, co přesně změní. Hele, já se přiznám, že já nevím, co to je S-Line, já to jednou, mě buď to auto vždycky líbí, nebo ne, prostě. Ale já mám sám S-Line na autě, vždycky ani nevím, v čem to je, mě to jako ani nezajímá tyhle věci. Motor desky, no. To je fakt hezky. Jako ten stav motoru je úplně jiný, no. Je to fakt čistý, ale to se dává na kuny. To má smrad, co se dává na záchod, se dá na kuny. No. A ono je to jakoby nějak jako vyžené, no. Je to všechno jak nový, pojď se pojď ta řemenice, hele, pojď se pojď ta řemenice. Tohle všechno hezky tady běhá, ty. Ale za mě je dobrý to auto. Mně se líbí víc jak tamto, akorát nemá ksenony, no. No. Ty nepůjdou, protože je odeřená houbna. Plus je teďko. No, jdou určitě. Vždycky jaký závady, ty vole. Že jsi rozstříkal do očí, ty vole. Sorry, to jsem nechtěl, já jsem chtěl zkontrolovat. Ale za mě je to auto určitě hezčí, ale jako výraz. Plus mi světla normální, to bude paráda. Žárovková, no. Tohle je nevýhoda, ta auta. Ale jako výhoda je 80. Jako 80 na 150 jako zásadní rozdíl. Jako jestli lidi mají 120 nebo 150, to mi fakt nepřijde rozdíl. To je jedno, kdo s tím jezdí. Já se chápu pojít na papíry o to. Ale za mě je to auto hezký prostě. Ale celkově i ta barva je hezčí. Mně prostě, mě tam to přišlo takový špinavý to auto, něčím furt. Ale mi teda přišlo i ten bavorák z začátku. Ale přišlo mi furt takový špinavý to auto, takový jako očmudli, že to vleze zedník a má všechno špinavý ruce, ty vole, tak. Takový mi přišlo to auto. Tohle mi přijde jako styl babička, rozumíš mi, víš? Starší dáma a jela s tím. Podle těch gum to, buď to vyměnil von. Hele, buď ty gumy vyměnil von, že tam dal jakoby levný,
Mně to nepřipadá, že by to měl cizinec to auto, určitě neměl. Oni nemají na takových kolech auta. To spíš vyměnili oni před prodejem. Ale je možné, že jsou úplně nový ty gumy? Že mají jako nula na je to, já bych řekl, že možná jo, viď? Nemají. Tak oni jsou to Jugoši, jedno Chorvatsko tam a zpět. Já mu tam říkám, hajde, ten se smál, hele, já se pojďme, kdo to měl, ať ten je taková sranda, se pojďme, kdo to opravdu měl. Kluci, tak už to vím, hele, měla to firma u Kýlu, to je tam u dánských hranic, to měla do roku 2018 a od 2018 to měla nějaká Rumunka, Anna Marie a narozená taky rumunský jméno prostě, takže tam cizinec zase proběh. Ale měla to ženská, mně se líbí ta barva, nelíbí se mi, že to nemá Xenony, ale líbí se mi ta barva, no. A takže druhý majitel papíry nemá, pošle poštou. Oni hodně nemají, protože mají v bankách. Ale jako chodí to, ale někdo trvá 14 dní prostě, no. Ty, ale i ty světla, pojď se podívat. Tam je strašně věcí hezkých na tom autě. Jo, jo, to je zajímavé. Prostě hele, když máš 80, tak jako to fakt vypadá vždycky jinak, to auto, vždycky jinak. Jako, já taky lidem doporučuji větší nájezdy, ale prostě ve 150 už to auto nikdy není v ideálním stavu jako nový. Není prostě. Prostě nad kilo, nad 120 už je to vidět. Tyhle auta furt jsou ve stavu novýho auta. Ale tohle auto sice měl cizinec, jak jsem poznal, ale poznal, jak jsem si myslel, ale prostě to měla ženská podle mě, protože nejsou ani vysezený ty postranice v těch sportovních sedačkách. Prostě s tím měla paní do práce, v kostýmku. Není to takhle špinavý to auto prostě, no. Jak vám to připadá? Mně to tak přijde prostě, takový čistý auto. Tamto auto mi nepřišlo tak čistý. Nebylo ho ničím hrozný, ale nebyla tam jiskra. Tady jiskru vidím, tyvo. Proto tam takhle mluvíš, že srovnáváš tamto, co prostě nebylo v takovém hezkém stavu, jako je tohle. Ale tohle je lakštiv, to kolikrát vysvětlu lidem, to je jako pit v Audině, je to stejný odstín. To znamená, udělá se škrábanec a je to jako lak na nehty, jo? Ale takhle mi podržte tu kameru. Ale. První věc, tohle je nějaký k tomu, že tam dá pouštět jakoby muzika AVčko do toho, ale to už nikdo nepoužívá, ten nějaký starý iPad nebo na co, ale ona to objednala nový, ona to nepoužila, ale tak já to nebudu rozvolovat. Ten je to lakštyp a je to vlastně jako lak na nechty pro chlapy, jo. Je to ve stejné barvě, to jedno je asi čistidlo, lakštyp, a to druhý je ta barva přesně namíchaná, je to přesně ten mocký. A tím se to prostě zatřelo. Takhle vypadalo. Ty vole, byl to Bernardín? Kdyby tady byl ten by nám to řekl, Ivan. Ale hele, ten držáček na ty nápoje, jo, všecko je takový, to není vyčištěný, to je fakt zachovalý prostě. Kluci, jak tam nejsou Dunlopky, vždycky je to cizinec, hele, všechny účty k tomu, hele. Hele, jmenuji se, já tady nemůžu dávat ty osobní údaje, ale hele, teď ukážu, Roman, tam to ukážu pak bez kamery, tady takhle. Tak jsem říkal, to není Anna, ona je o Anna se jmenuje, o Anna, přísám, o Anna. O Anna a Onan. Ale dobrý, jo. Hele, Davude, to auto chodilo víceméně jenom do Audiny, takže i přesto, že to měla cizinka a šetřila jako v uvozovkách na kolech, tak to auto chodilo jenom do Audiny chodilo, jenom. Ale to je na tom autě je to strašně vidět, ty vole, prostě. Dobrý to s tím zeleným všecko, to chodilo do Audiny, je to vidět. Ale podívej, prostě kraviny, hele, všechny ty čudlíčky, to prostě, já si skoro troufám říct, že takovýhle auto já u nás nekoupím v takovýhle stavu prostě. U nás už prostě, to musí říct 3 lety, víš co myslím, a kolik je to auto starý? 7 let? 6 let? 7 let? 7 let? Skoro 8 let tomu bude. No, ty vole, to je ale fakt zachovalý 8letý auto. Je dobrý. Když si takhle natočit moji Audinu, ty vole. Ha, můžeš jí čistit jak chceš, ty vole. Já tam mám vrásky, pojď, jdem to projet. Hele, a nejsou ty sportovní sedačky vůbec osezený? Motor máme bez chyby, hele. Auto je celkově bez chyby. Ty vole, hele. Režim úspory energie je aktivní, jasně. Byla jakoby slabá baterka. Kontrolka otočení pravého zrcátka, vadný obvod stálý. Určitě nepůjde pravý zrcátko, to musíme zjistit. Na pravém zrcátku bude drobná chyba, jo. Ale nic, já to zavírám, odnášíme to a jdeme na to. Takže zkontrolujeme si to zrcátko, jdeme to projet. Ale víte, co řekl Davut? To není A5, to je malá A7. Kluci, vidíte, jak nemůže věc. Už chápete, prostě mu řekl, věď mi. Ale já už to znám, hoši. Já kolikrát udělám machra, skočím do auta, rozloučím se s tím a 20 minut vyjíždím. To prostě já už to znám, oni to umějí. Hele, podívej, ten odjede, vrátí sebe, to dobrý. Ale má tady hezký auta, tady jako ne ve finále. Ale tohle je nic moc adresa, tady začíná ta Bodensee-štráse. Michale, pojďte se, ať nás se přijede. To je mladý kluk. Ale to auto je taky hezký, ale
tady začínají takový ty hodně handlíři, jo, takže to není žádná extra adresa tohle. A přesto on má pěkný auta tady. Tam se běž podívat, tam mají pětkový golfy, všechno, ale co je tohle za chlapa? Ty mi neodjedem, ty vole. Kámo, to tady platí raketu nájem, 100%. Oni tam mají i tu nálepku, Audi Hüttner, to je přesně tam, co byla odvražená ta serviska. Hele, hoši, ta chodila do Audiny, ta Rumunka, ta si vzala Němce, vole. Žádný cizinec nechodí do Audi, ty vole. Ale počkej, a když se s ním rozešla, tak si koupila ty levný kola na to. Takže teďko jsme se tady rychle objednali jídlo a jedeme se ještě pojat na jednu 540 XDčko Bavoráka. Je to vlastně pro jednoho opraváře na dílnu, který prostě měl nějaký špatný zkušenosti, teďko dovážel lidem z Německa auta, přijel, auta byly lakovaný, vošklivý a on z toho dostal celkem strach. Takže jako oprávněný, já jsem rád, že tak, jako takhle má, jo. Takže se mu jeden podívat na auto, i když on je jakoby odborník na auta. A on řekl, ale když se nechce, jsem tak do Mnichova, tak se na to mrkněte. Takže jenom se pade ještě na pěknou 540 Bavoráka. Teď, abych to končil, ten nákup toho, ty Audiny A5. My jsme prostě, přestože to auto mělo jako nižší výbavu, se dá říct, tak prostě jsme s tím zákazníkem, s tím Michalem, jinak on tak vaří na YouTube, má taky asi 50 000 odběratelů, taky YouTuber, tak jsme dokončili ten nákup toho auta. Prostě my se prostě usoudili, že na tom autě není nic, co by nám vadilo v tom nákupu auta a že není ani nic, co by se nám nelíbilo. To auto opravdu zevnitř bylo jako nový, motorový prostor jak nový. Všecko, na co jsme vzali, bylo jako nový. Opravdu se nám to auto líbilo, jo. Takže i přes tu nižší výbavu, když jsme se na to auto chtěli jenom podívat, tak se nám líbila barva, všechno. Domluvil jsem mu tam 150 euro slevu ještě na brzdy, což teďko není problém vůbec domluvit jakoukoliv slevu a auto jsme vzali prostě, no. Takže teď se tady najíme a jedeme ještě dál, no. Frčíme. David chce totiž někde sedět a jíst, než se jíst autě jako my, no. A on tady ten těžký život dovozce někdy tak bývá, že furt někde jenom jíte a nespíte a jste unavený a furt jdete non-stop, no. Takže už hledáme bazár na toho Bavoráka. Ten Bavorák je 540 XDčko, takže diesel, nahoru na všechny 4 kola a 3 turba, jo, v překladu pro ty, co třeba tak nesledují auta nebo tak. A mělo by s tím jezdit manželka toho majitele, tak jsme zdraví na ten stav, jaký vlastně na tom autě bude, protože to auto už jenom půl roku a ona ho má na sebe nějakou dobu přihlášený. Tak uvidíme, vlastně je to ten příběh. Já jsem vlastně koukal na to auto a to mělo černý kola, já říkám, no tam zase byl nějaký cizinec určitě. To nebude jeden majitel, protože mám psáno majitel, tak vidíme, že už tam jeden cizinec je, no. Ale to je hezká Amerika, tyjo. Byla pěkná Amerika, tyjo. Jsem taky neviděl kabrio tenkrát, za 10 000 euro. Ale my nemáme číslo, jakoby číslo baráku, do navigace nejde dát. Takže to musíme vloženě najít, no. A jsme na té ulici? Jo. Das ist der Schönenstück von deiner Frau. Wo meine Frau das Auto ist zugelassen, ich kann. Du bist Türke? Ja. Dann kann man Türkisch reden. Ich kann auch alles reden. Türkisch, Ungarisch und Türkisch. To je nějaký škrábanec? Ne, to je jenom špinavý, on to byl umejt, ale to je lepší. Já mám radši, ty auta jsou umytý, protože pak vidím, co na nich je. Šup, jdem prožít auto. To je hezký, ale to auto. Ten interiér je hezký. Super. Pípá tam něco? To vždycky ale pípá. Ale jenom to tvoje, moje vůbec. A já se tak projedu. Musíte, já si vemu svojí. Jsem říkal, se vypne. Vždycky mi něco zmáčkneš. Tak. Jo, to je žvejkačka asi. Kde? Z kaugumy rozum asi. A do bonbonu. Jo, je to BMW Adaptive LED, takže jsou to LEDkový světla, nejsou to ty laserový. Jinak, říkám, on sedí v autě a ta fotofota je taková menší toho prodejce, no.
On říká, nesmíme si nic jakoby fotit tyhle ty interní záznamy, ale můžeme vám jako říct, no. Ale brzdy jsou na tom taky dobře, no. A má to zimní kola to auto prostě. Teď jsou zimní, no, teď jsou zimní. Co to je za pneumatiky Ultra Grip? Goodyearky jsou tam. Hast du noch eine Satzrede oder sind nur diese drauf? Er kriegt von mir nicht diese, er kriegt von mir originale. Že original Baby, das sind die auf den Fotos. Ale že ty, co jsou na fotce, budou k tomu. Das ist die schwarze oder was, ja? Die auf Fotos, genau. Ja, ja. Das sind nicht zu diesem Fahrzeug, das ist jetzt nur für mich, privat. On říká, že jsou to jeho kola, co na to dalo, proto jsem se divil. Jsem vám říkal, že nejsou černý, tady to jsou takový hezký šedý kola. On vám říká, ty k tomu nedá, ale dá k tomu černý kola prostě. Černý ty, co jsou na fotce, říká. On to je Sommerbereifung oder Winterbereifung? Sommer. A to jsou letní kola, říká, letní. On profil je s ním noch gut, Piskem? Ja, ja. Profil je dobrý, říká, ale on říká, že to má na svoje auta, co s těma vždycky jezdí, protože on mi to auto vlastně prodával, on ho měl na starou, na manželku. Kde? Die Reifen kommen raus, kommen originale Reifen. No, že prostě tyhle přijdou pryč a přijdou tam ty, co jsou vyfocený, říká. Ne, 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 říká, že k tomu nenechá. Ty jsi nicht gehören dazu auf jeden Fall. Říká, určitě nechce. On říká, že zase to nechá tým manželce na jiný auto asi, co s tím bude jezdit prostě. Wenn er die haben möchte, kein Problem, kann er haben, die kosten 840 €. Bide? On říká, že by je prodal, ale stojí 850 €, že stojí to. Du kannst auch gerne Fotos machen. Že můžeme, tyhle ty, co na tom jsou, no. Jsou fakt hezký ty kola, no. Das ist auch schwarz. Kolik je profil? Podívej se, Davide, kolik. A kolik je profil? Vysoký profil. Kolik ještě mají tak zhruba? Sám ještě pojďme, kolik mají profil. Já si mojí baterku, ne? Já ji tady někde mám. Jo, kde má tu baterku? Momentík, já se pojďám, moment, on se tady snívá už, moment. Já nemám baterku. A 18 to jsou, jo, Davide? Jo, 18. 18 to jsou. No to jo, no má je zimní. Ale jaký jsou profily, kolik tak odhaduješ profil na tom? Ukáž? Tady. To jsou dobrý profily, tyjo, to má tak jednu zimu na to. Aspoň zadek ještě zkontrolovat, to je dobrý tohle. Ty hat ein Winter gefahren, oder? Ein Winter, da hat auch Sensor, da kostet ein Sensor 100 €. Říkáš, že mají i senzory, že jeden senzor stojí 100 €. Říkáš, a vzorky jsou tak jako jednu zimu, ty podle mě. Ne, to nejsou fejky, to jsou originál BMW. Určitě, on tady má hodně drahých, on jako má drahý auta tady docela trochu. Má, no, on říká, že dělá jenom drahý auta, že už jen to stane, že jako je auto levný, tak se všichni tady na blbosti mi říká. Ale on nemyslel jako vaše auto, on myslí auta třeba za 16-20 000, co nám to tady říká. Takže odcházíme od posledního vlastně auta, ale auto se zdá dobrý. Tady prostě byl trošku zmatek, protože si to nějak zákazník sám předjednal, potom měl strach si proto jet, ty věc to není bouraný a teď tady přesně nastalo to, co často bývá, a to je to, že oni měli prostě nás vidí jako vosinu v zadku, jo, prostě my jdeme auto zkontrolovat, my jsme ty nepříjemný, my všechno kontrolujeme a tak se k nám chovali, ale pak se uklidnil, no. Si se nás to nenechal napíchnout diagnostikou, s tím prostě nic neudělám, ale auto se zdá fakt dobrý, projeli jsme ho, nechal nás hodně projet, takže jsme spokojení prostě, no, takže auto víceméně zákazník si zaplatí zase převodem a my ho se asi jdeme vyzvednout, jo, tak pak vám ho třeba ukážu na světle, tak zatím.